Vážení snoubenci, vážení svatební hosté, je pro mne velkým potěšením vás přivítat v tento slavnostní den zde na Kořenci. Sešli jsme se zde, abychom stvrdili společnou cestu snoubenců Katky a Petra. Dnešek je pro ně nezapomenutelným dnem, kterým započne jejich společná cesta životem. Dnešní den je jedním z nejvýznamnějších a nejváženějších ve vašem životě. Važte si jeden druhého, buďte k sobě vždy ohleduplní a pozorní. Uvědomte si, že si navzájem svěřujete své největší bohatství, své životní štěstí. Všechno v pořádku, já už jsem nachystaná. Táží se vás, pane Petře Vašíčku, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomnou nevěstou slečnou Kateřinou Pukovou. Táží se vás, nevěsto slečno Kateřino Puková, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným ženichem panem Petrem Vašíčkem. No. Děkuji. Do svých rukou berete štěstí toho druhého. Jděte tedy cestou života bok po boku a spoléhejte na vaši lásku, která vám s jistotou ukáže ten správný směr.